Tak dobrý večer všem. Já vás vítám u pořadí 18. a zároveň i posledního workshopu v rámci projektu Centrum obnovy společného kulturního dědictví. Opět se setkáváme takhle na dálku v online prostředí. Poslední naše setkání proběhne teďka ve čtvrtek nad tématem obnova krajiny, které je zmíněné i v pozvánce. Dnes se budeme věnovat tématu poněkud odlišnému, ale vlastně souvisejícího s hlavním tématem našeho projektu, a to je vlastně obnova kulturního dědictví a jeho smysluplné využití. V průběhu tady té série workshopů jsme měli mnoho zajímavých hostů, slyšeli jsme mnoho přednášek úvodních, na které navazovala většinou velmi košatá diskuze. Takže věřím, že téma se nám podařilo probrat z různých pohledů. Doufejme, že se podaří stejně úspěšně zapracovat i do výsledné metodiky obnovy, která je výstupem těchto aktivit projektových. A já bych teda dnes, poslední listopadový den, rád přivítal mezi námi pana Josefa Hadrbolce, který má české jméno, ale jestli jsem správně pochopil, je rodilý Rakušan. Pan Hadrbolec v rezime, které jsem dostal jako přípravu k tomuhle workshopu, tak o sobě píše, že se vlastně v práci s kulturním dědictvím vyškolil sám z původní profese drogisty, organizoval aktivity kulturních kulatých stolů během posledních desetiletí. Zabýval se tématy krajinných výletů, místní identity, je vlastivědný badatel se zájmy o římské dějiny, dunajské mosty, lodní dopravu a víno. S tím je spojená i místní historie. Já bych tedy asi předal slovo panu Hadrbolcovi, pokud by se nám dokázal představit lépe, než jsem to zvládl já v úvodu, a těším se na úvodní přednášku pro dnešní diskuzi. Děkuji. Guten Abend. Darf ich mich kurz vorstellen? Wie vorhin erwähnt, also bin ich kein studierter Wissenschaftler, sondern ein einfacher Kaufmann, ein Drogist, wie Sie gesagt haben. Zu mir kamen Leute rein, die wollten etwas fotografieren, dafür haben sie Filme gekauft. Und die logischerweise nächste Frage war dann, ja, warum soll ich fotografieren? Was steckt dahinter? Und damit kam ich in Berührung mit der Geschichte im weitesten Sinn, aber mit der anderen Aufgabe. Ich musste in kurzer Zeit prägnante Ziffern hinübergeben, damit es für meine Zuhörer interessant war und sie vielleicht das Verlangen hatten, sich länger mit der Materie zu beschäftigen. Auf das hinauf hatte ich das Glück und die Gelegenheit, viele tolle Menschen kennenzulernen, die auf der einen Seite meinen Horizont erweiterten, auf der anderen Seite konnte ich dadurch auch sehr viel von dem Kulturerbe, das ja bei uns in der Wachau ja ganz wichtig ist, wir sind ein Teil des Weltkulturerbes, hier eine wichtige Funktion spielt, und das war auch der Aufhänger, um das Ganze nahezubringen. Für den heutigen Abend habe ich mir was Besonderes vorbereitet. Die Gemeinde Mautern wird das Schloss verkaufen. Es wird hier ein Hotel gebaut werden. Also wir haben hier eine komplette Umstrukturierung. Danke für die Folie. Und in diesem Schloss drinnen befand sich der sogenannte Mauterner Altar. Ein Altar aus Holz, holzgeschnitzt. Und auf der anderen Seite war das in einem Gebäude. Das war eine Kapelle, später wurde die Kapelle profanisiert, eine Decke eingezogen, ein Wohnobjekt, und heuer beim Udělán strop a dnes tedy v rámci památkové ochrany vlastně šéf Národního památkového úřadu zde tedy hovořil v televizi v Rakousku právě o tomto altáři, o tomto zámku, ukazoval
tam kroky, na kterých se podílel památkový úřad a samozřejmě za velké podpory obce se zde hodně investovalo. A na obrázku vlevo dole vidíte starý zámek z Mauternu a římská hala, která byla součástí vlastně tohoto zámku. Tam už probíhala prezentace tohoto vlastně do budoucna vznikajícího hotelu. Na pravé straně dole vidíte staré stavební plány, které mají dokumentovat, na jakých prastarých základech a materiálech se vlastně tento objekt nachází. Na dalším slajdu, na čísle 2, vidíme, komu vlastně zámek patřil, kdo se skrývá za těmito zdmi. A tady mám dva obrázky pro vás. Na jedné straně je to epitaf pastorálského biskupa, v modernském zámku působil. A kontrast k tomu vlastně vidíte hraběte Schönborna Buchheima, který byl posledním majitelem tohoto zámku, neboť v monarchii patřil mezi jedny z největších majitelů pozemku a do zámku samotného Mauternu moc neinvestoval. Oproti o jiným majetkům to byla relativně jenom malá záležitost. Ale je tady vidět vlastně, jaké zájmy zde existovaly v minulosti. Když půjdeme dále na další slide, tak zde vidíme pojem nebo důvod, proč Mautern mělo tu funkci, kterou mělo. V názvu Mautern, v němčině Maut, je tedy mítné. To znamená, bylo to vlastně už v době tedy celních, nejranějších celních předpisů, se zde vybírali cla. A tato historie sahá vlastně dále přes středověk, později zde v Mauternu, zřejmě také na zámku, přesně se to ale neví, bylo zřízeno místo pro vybírání mýtného pro převozy. Později ve dvoře přibylo ještě další výběrčí místo. Na pravém obrázku vidíte plánek římského opevnění, takže tento římský kastel, toto opevnění, tvoří vlastně základy pro zámek, pro objekt, kterým se dnes budeme zabývat. Tento zámek Mautern, a to se dostáváme k úvodnímu tématu, co to má společného s krajinou, už více než 2000 let zde máme kontinuálně obyvatelstvo se všemi pády a zestupy, které se s památkami pojí. A činí toto místo opravdu zajímavé. Na dalším slajdu zde vidíme, co se skrývá pod zemí. Jak jsem zmiňoval, tak je plánována výstavba hotelu a na pravé straně vidíme plánek archeologů a vidíme zde ta červená, žlutá, modrá políčka. To jsou ty různé časové úseky těch příštích let, kdy se bude systematicky tedy budou dělat archeologické vykopávky. Vlevo již vidíte první vykopávky a Mautern má nejenom řadu archeologických nálezů, ale máme zde také v dokumentech velmi důležité poznámky o historických funkcích pro naše přátele z České republiky. Možná zmíním, že české poutě, církevní poutě do Mariazell procházely právě přes Mautern. A zde tedy Mariazell patřilo za Ferdinanda II. Již tedy v roce 1827, když byly vysloveny tedy
rozsudky smrti v Praze, tak on podnikal vlastně dlouhou pouť do Mariazell, aby se modlil za jejich duševní blaho. A další zajímavé spojení je vlastně spojení se Starým mostem a tam vlastně, kde bylo také u mostu zřízeno právo provozovat tedy obchodní cesty a přivést tedy obchodní produkty z Benátska. Tato obchodní cesta do Benátska probíhala tedy přes Mautern a přes budoucí most Traisental, dál potom Mariazell a dál směrem na jih tedy do oblasti Benátska. Na ta obchodní místa tehdejší doby. Na dalším slajdu vidíme tedy, na folii číslo 5 vidíme ty dokumentace z této doby. Takže samozřejmě, že když se budeme tím tématem zabývat, tak samozřejmě prohledávají archivy, staré dokumenty, staré spisy a tady nalezneme právě tyto spisy, které jsme my objevili. Například z toho lze krásně vyčíst, jak velké to panství v té době bylo. To panství Mautern sahalo až po Rosatz-Rüesdorf, tam byla správa lesů, takže ta kaplička vlastně je s tím také propojená, která byla ale zprofanizována v roce 1786. Nález, který jsme našli z roku 1786, byl opravdu kolosální. A sice panství Mautern, tehdy vlastně za Schönborna a Pasovských vlastně, tam nalezneme seznam domů, těch takzvaných obyvatel panství v Mautern. A můžeme si tam udělat hezký obrázek o tehdejším obyvatelstvu a tehdejším životě v Mauternu. A samozřejmě je také zajímavé se podívat na ty daňové záležitosti, sledovat, jak se to tam vyvíjelo a jak tam vzkvétal obchod. A samozřejmě to bylo byla ideální situace, že v tom stejném roce, v roce 1786, tato zámecká kaple, což je naše dnešní téma, byla profanizována. To znamená, do roku 1786 se zde konaly mše a pak tedy byla profanována. Další dokument vpravo dole, který vlastně také se trochu týká kulturního dědictví a propojení krajiny a památek, co by bylo kulturní dědictví Vachau bez vína. A tento Schönbor měl velká vinařství, vinice, rozsáhlé vinice a měl spoustu sklepů. Jeden sklep byl v Rosatz a jeden Mauternu. A naleznete zde vinařskou nebo vinou licitaci, kde tedy se zmiňuje prodej vína. Dostáváme se k dalšímu slajdu, tedy číslo 7. Objev, co můžeš. To je pro každého, kdo se zabývá historií, kde se dá co najít, nebo co nám chybí, co chceme ještě objevit. A tím vlastně pro mě začala ta doba, kdy například vpravo nahoře vidíte snímek, kdy jsem přednášel na zasedání LIMES i v rámci Dunajské univerzity v Kremži, nebo návštěva královny, sice vinařské královny, která jela s námi do Sankt Peter u Salzburku, a kde jsme vlastně mohli se podívat na ty staré dokumenty a mohli jsme zjišťovat, kdo, kdy a proč vlastně zde tedy dělal. A tím se dostáváme k těm stopám klášterů v Pasově, Schönborn, ale také stavební objekty, které se v té době tedy vybudovaly. Samozřejmě ti,
to lidé nepanovali neomezeně, to znamená, aby to slovo, tam je napsáno druhé použití. Co to znamená? Co se dá s těmi objekty ještě udělat? A co se s nimi následně tedy dělo v dalších letech? Vpravo nahoře máme popis Mauternu, zámku, velmi rozsáhlý popis, ale to už je historie. A co děláme dnes tedy s touto historií? A tuto historii můžeme dnes vnímat zcela jinak. Například vlevo vidíte toto nasvícení kostelních oken. Tato světelná vize, dalo by se říci, v různých barvách, žlutá, modrá. Takže tyto zdi zde působí opravdu nádherně s tímto nasvícením. Vpravo dole, myslím, že tu dámu uprostřed budete možná znát, paní Haroška, to je snímek, kde je vidět, jak se zde dá předávat vlastně život dál v tom smyslu té práce, která se realizovala na Dunajské univerzitě, kde byl natočen film a já jsem měl tu čest krátce referovat o této kapli. Takže když to budeme rekapitulovat, pravo dole máme konstantní situaci, ten film byl natočen, film je historií a film zůstane zachován. Zatímco tyto barevné instalace světelné na fasádě jsou jenom momentální záležitostí, ale vždy určitě zajímavým podnětem i pro další myšlenky. A možnosti další slide, prosím. A teď jde samozřejmě také o to, co je vlastně kulturní památka. Kulturní památka, když se podíváme na tento slide, tak vlevo vidíme tento dřevěný, vyřezávaný altář Mauternu, tuto dřevořezbu, renesanční altář, oltář něco zcela výjimečného. A vpravo zase trochu jiné téma, které určitě také již bylo probíráno, to je most v Mauternu, je to kulturní památka technického charakteru, památka technického umění, dovedností v naší krajině, která trůní zde přes Dunaj a utváří krajinný ráz. Dole pod tím potom starý původní dřevěný most v Mauternu a tím pro mě ale vyplynulo ještě něco jiného. Já jsem v této kapli chtěl udělat výstavu na téma dřeva a sice dřevo z toho pohledu jako výjimečná, tedy výjimečné stavební dílo, tento most a každá povodeň, která vlastně zničila tento most, tak ten most musel být neustále znovu a znovu opraven nebo vystavěn. A od roce 1463 byl tady postaven a jak často musel být obnovován, zatímco oltář z Mauternu, vytvořen v roce kolem 1620 a máme zde informace, že kolem roku 1620, že byl tento oltář postaven. Kdo ho zpracoval, odkud byl, to přesně nevíme. Avšak jiná stránka k dřevu ještě je ta, že zde máme zhruba 400 let existence tohoto dřevěného objektu. Je to hmatatelný objekt, takže kulturní památka výjimečného druhu. Další slide, prosím. Jak dnes vlastně se takový objekt dá využít, to ukazuje meziregionální, nadregionální akce v rámci tedy kulturní akce. Šlo o to najít místnost, sál, který by odpovídal a programu, který měl být uspořádán. Mělo to být elitní a našli jsme zde určitý, řekněme, intimní rámec, malý soukromý rámec pro
sbor, který tedy zpíval duševní církevní písně. Na druhé straně zde proběhlo čtení jedné spisovatelky a samozřejmě také zde byl představen samotný oltář. Krmské muzeum vlastně tento oltář získalo od Schönborna, bylo to darováno městu s tím, že to tedy má být někde vystaveno a nejdříve nebylo pořádně místo a korpus byl někde jinde. Prostě když to zhrneme, tak to vypadalo, že ten oltář zmizí. A pak zde lidé objevili vlastně ty sochy, korpus a zjistili, že jsou to úžasně cenné řezby a bylo tedy rozhodnuto, že se bude celý oltář restaurovat. Byla oslovena obec Mountain, zda by měla místo pro postavení v Kremši, proto místo nebylo, takže do této kapličky se to vešlo, takže se zvolilo toto místo. A tak obec Mountain vlastně ve spojení se spolkovým památkovým úřadem a spolkovou zemí investovala hodně peněz, aby tento oltář umístila, aby tento opravdu poklad historicky zde tedy vystavila v Mauternu. A tak tento kremský oltář v mauternské kapli, zámecké kapli, je vlastně zapůjčen, nepatří nám, patří to městu Kremže, ale my samozřejmě máme radost, že je u nás a že ho můžeme tedy poskytnout k obdivu veřejnosti. A co by takový program samozřejmě byl, tak co by takový program s duševním pozadím byl bez toho, byl, když bychom neposkytli i něco pro tělo, takže bylo poskytnuto i malé občerstvení účastníkům této akce. Tolik tedy moje téma. Myslím, že máme ještě 11. slide. A teď samozřejmě si položíme otázku souvisí s krajinou. Stavební jáma je sice zajímavá, ale otázka je, odkud vlastně se berou ti lidé, jak se o tom dozvěděli, že se zde dělají vykopávky, jaká mají přání, co je zajímá. To znamená, zde třeba čínská skupina turistů, která se o to zajímala, cestovala po stopách kulturního světového dědictví, byli ve Wachau, dostali se do Mautern a měli tu možnost pozorovat archeology při jejich práci. S tlumočníkem se tady odpovídalo na různé otázky a tak vlastně byly vytvořeny pomyslné mosty mezi kontinenty. A to by bylo moje téma. Čas se nezastavuje a pro budoucí badatele historie bude naše generace, jak jsem zmiňoval, zřizovat hotel, aby tam pozdější archeologové mohli také něco objevit. Děkuji vám za pozornost. Jo, a ještě tady je tento hotel, tak to podobně by to mělo vypadat a zde jsou částky, čili 58 milionů euro bude investováno do revitalizace a rozšíření zámku. Začít by se mělo v září 2022, tady začátek zahájení stavby a dokončení únor 2024. A tady bych chtěl říct si to, co zahájili Římané, tak to Passau v tom pokračuje dále. Schönborn zase získal zámek dále a potom převzalo do vlastnictví tento zámek město Mautern. A nyní byl prodán zámek na tohoto investora. Já vám děkuji za pozornost. Tak moc krát děkujeme za úvodní přednášku.
Já bych se zeptal teda přítomných na nějaké dotazy, abychom mohli zahájit diskuzi, jestli se objeví z publika. Dáme tomu chvíli. Tak než se nám hosté rozmyslí, tak bych si dovolil položit první dotaz asi já. Mě by zajímalo, jaká byla vlastně vaše role tady v tom procesu umístění toho oltáře, případně dalších aktivit spojených s tou adaptací zámku. Ich beschäftige mich seit 50 let, již jak jsem říkal, tak se zabývám historií ve smyslu servisu služeb, otázek, odpovědí a tímto právě se lépe vypořádávám s historií nebo zkoumám historii a při této příležitosti se dostávám k takovým zajímavým věcem. Krátký příklad, tady u těchto vykopávek momentálně jsem objevil obrazový materiál z roku 1928 a podle toho se dá zjistit, že tehdejší archeoložka tyto nálezy ho definovala jako římské zdi, i když se jednalo o altář, čili špatně to ohodnotila. A jsou to nové poznatky, které jsem takto zjistil a já se z každé otázky, z každého příspěvku se naučím něco nového a poznám a je pěkné, když to mohu předávat dále. K vaší počáteční otázce, jak to souvisí s krajinou. Já jsem se pokusil na základě těchto vykopávek, těchto základů, ale na základě těchto změn na zámku ukázat, jak stavby charakterizují tu krajinu. Díky. Já bych se pana Haderbolce zeptal. Ich hätte eine Frage an Herrn Haderbolz. Na té jedné z těch ukázek jsou ukázány in einem von Bildern zwei historische Momente gezeigt. Mosty přes Dunaj. Die Brücken, Donaubrücken. Jeden je ten historický Brücke, dřevěný, das ist diese historische Holzbrücke, die oft saniert wurde wegen dem Hochwasser. A ten druhý kovový, ocelový, je vlastně jistým způsobem vzpomínku na konec druhé světové války. Jestli by nám k tomu něco v tom srovnání těch dvou mostů a historii k těm dvěma mostům mohl říct, zejména ten druhý ocelový. K tomuto mostu, jak bylo na začátku řečeno, dřevěný most je zajímavý z toho důvodu, že logickým způsobem tímto se stala zajímavá ten dopravní historie. 1537 to začalo se spojením na východ. Potřebovali jsme spojení, které bylo v provozu celý rok. A právě topografická poloha Mautrnu je příkladem pro to, proč most tady vznikl. My na konci potom údolí Dunaje, tam vidíme, když potom se podíváme ještě dolů směrem na Kremzu, tak se díváme, že tam se více roztahuje řeka. To znamená, že ta řeka poskýtá na každém konci nebo v každém úseku jiný obrázek a to bylo velmi těžké pro stavbu mostu. Proto vznikl most na tomto místě. To byl ten dřevěný most, který plnil dlouhou úlohu svoji službu. Byl to poslední dřevěný most na celém Dunaji. Než byl tedy nahrazen potom tím železným mostem. Na tomto úseku mostu na straně Steinu dnes vidíme, ještě tady vidíme stavební
Tam ještě vidíme tedy materiál, tam ještě vidíme pozůstatky tedy stavební činnosti, která firmy, která dávala materiál na tento most. A tento most vznikl v 1525 a potom tedy na konci války byl tento most, byl zbourán a ruská vojska, která aby se stížil postup ruských vojsk. Proto tedy tento termín 7. května, konec války, ano, to byl bohužel smutný termín, ale potom ještě na straně Mauthen, kde byly německá vojska, kteří chtěli bezpodmínečně se dostat do amerického zajetí, tak chtěli, aby tento most zůstal zachován otevřen na této straně, ale tak, jak dnes tento most vypadá, není to žádný harmonický most. Jak na straně Steinu, tam máme obloukový most a na straně Mauthen je to taková čtyřhraná konstrukce. Je to Rod Wagner Eisenbahn pionýr, železniční pionýr, dalo by se říci. Tento díl byl během krátké doby, v roce 1945 bylo zprovozněno právě, kdy aby mohli němečtí zajaci, inženýři a tak dále, firmy Wagner, toto rychle postavili, tento most. To byla krátká historie k tomuto mostu. Mohli bychom o tom hovořit ještě dlouho, o těchto mostech, ale to, jak bylo řečeno, most se neustále opravoval a současný stav je, musíme se na to dívat jako kulturní památek oproti mostu v Linci, který vypadal podobně, potom byl zbourán a byla postavena nový betonový most, tak oproti tomuto tento most v Mauthen zůstal kompletně zachován a pro mě tato situace, kdy bylo právě důvodem, abych se zabýval i dnes, abych to pojal do tohoto tématu. My jsme v rámci stavby tohoto mostu, kdy se tento most potom oddělal, z pilíře byly sundány, nové pilíře byly dány a byla zase ten most obnoven v původní formě. To znamená, na jedné straně je potřeba mít technické, je potřeba pochopit z technického hlediska tu stavbu, na druhé straně, jak bylo řečeno, tak jsme tento projekt zámku jsme tady měli a viděli jsme v tom takový markantní příklad kulturní památky, kdy se obnovil a naplnil se novým životem. A na druhé straně tady byla ta skvělá situace těchto archeologických vykopávek. Nebylo to nutné, ale na základě toho trvání bylo možné pohlédnout do historie, získat tak jedinečné náhledy do historie našeho kraje. Tak doufám, že jsem takto mohl odpovědět aspoň z části vaše otázky. Děkuji. Já se zeptám teda, jestli máme ještě nějaké další dotazy. Mě v prezentaci zaujala vlastně ta otázka nějakého dočasného využití nebo nějaké popularizace pomocí scénografie, jak jste ukazoval to na svícení a podobně. Jaké akce tady tohohle typu vlastně probíhaly nebo co bylo jejich smyslem? Bylo to v rámci uměleckého projektu, kdy se chtělo nechat působit světlo. Já jsem například v rámci dlouhých nocí kostelů, tady v kostele v Mauthenu, jsem také inicioval takovou světelnou instalaci, to znamená osvětlená kostel s barevnými světly. To může vnést pohyb do tohoto, je to něco jedinečného, co to vnese do těchto stavek a to je příklad, jak je možné něco utvářet pomocí světla. Takže šlo vlastně o nějaké krátkodobé zviditelnění té památky tady touhle formou. Ja, das war nur kurzfristig. Ano, bylo to jenom krátkodobé. Ano.
Máte nějaké zkušenosti s jiným typem takovýhle akcí, jak vlastně třeba objekt, který běžně přístupný není, lidem zprostředkovat nebo jak vzbudit zájem veřejnosti? Tady musí jako obchodník vždycky říkat jednu věc. Musím vzbudit přání. A pokud jsou tady, potom jsou už tady přání, to znamená, když ta přání se vyskytnou, tak když ty lidi přijdou, tak potom jsou také ochotní hledat řešení. Například tato zámecká kapela, vy jste si všiml při mé prezentaci, že jsem tam umístil tento dřevěný altář a oproti tomu jsem vědomně dal dřevo jako jiný stavební prvek. Já jsem například během mých prohlídek jsem také dělal prohlídku podkroví a to je skvělý zážitek, když se člověk zažije to vše, tady tyto věci, co jsou normálně zavřené a vědomně to porovnáte s tou životností, s životností média dřevo na jedné straně, umělecké dílo, které tady má životnost staletí, na druhé straně most, který je vystaven povětrnostním vlivům a je to pomíjivá věc. A ještě k tomu zájmu, jak probudit zájem, to je možné jenom tím, že hledáte zajímavé příklady, například k tomuto tématu dřevěný oltář. Tak já tady hledám takové spojení, třeba spojení k křesbářům a tím, abychom mohli, snažíme se přiřadit takto tento dřevěný oltář potom i s těmito řemeslníky. Například v horní třetině jsou takové u tohoto oltáře, jsou špičky venecianské gondoly, benátské gondoly a dle výpovědi historiků by to mohlo být upozornění na italské řemeslníky, ale jak bylo řečeno, to jsou takové téze, to má prostě, vyplatí se to tady o tom pojednávat a já si dokážu představit, že v tomto rámci se může rozvinout i odborná diskuze se všemi zájemci a tímto do toho vtáhneme i lidi tímto zájmem a tím potom, že takto vzbudíme zájem o tu kapli, tak tam přijdou i častěji, sami se vrátí pak do té kaple. Ta kaple zůstane teda nějakým způsobem přístupná veřejnosti i po té rekonstrukci na hotel? Tato kaple zůstane obci Mountain a je potřeba ji vidět v souvislosti s Římským muzeem. To znamená, na přání je možné navštívit tuto kapli kdykoliv, případně během otevíracích dob muzea, Římského muzea, je možné i tady dovnitř do kaple jít. A je pro ně plánovaný nějaký třeba kulturní program do budoucna? Když vlastně tam bylo instalováno tohleto dílo, nebo je čistě plánovaná jako muzejní expozice? Jak bylo řečeno, kaple byla sekularizovaná a ano, je možné, uvažuje se, že by se tady dělaly sňatky, například úřední normální sňatky. Bohužel prostor je úzký, malý, vejde se tam asi 450 osob, čili tím se nabízí pro spíše intimnější hudební akce, třeba kvarteto a podobně, nebo například pro čtení. Zeptal bych se ještě možná s tím záměrem té přestavby objektu zámku na hotel. To je čistě impuls ze strany investora, který hledal vhodné místo pro realizaci, nebo v tom bylo nějak zapojené i město, které se snažilo o nové využití objektu?
Ja, das haben Sie recht, also man hat einen... Ano, tady máte pravdu. Tímto se získal, hledalo se nový způsob užití pro tuto stavbu. Byty neodpovídaly dnešnímu standardu momentálně a hledalo se nové užívání a tím přišlo to řešení s investorem, který zřídil bytové bloky a viděl tedy tady v tomto tento hotel. Nebyl to žádný a doufám, že tady to bude projekt, který se uskuteční tady v tomto daném rámci. Jako hlavní téma má hotel být samozřejmě tak, že se plánuje s dunajskou terasou na Dunaj. Hotel má také nabízet gastronomický provoz pro naše návštěvníky, kteří přijíždějí do Wachau, čili myslí se tady také na dlouhodobé, seriózní využití a na to, že hotel přinese přidanou hodnotu. Děkuju. Tady tohle to mě přivádí právě k myšlence, jak vy třeba ze své pozice vnímáte vlastně roli turismu a památku, vztah turismu a památkové péče, respektive kulturního dědictví. Je to těžká otázka. Je víceméně... Ano, to je největší naším kapitálem, je kulturní krajina s kláštery, ale i s vínem, s vinicemi, které máme, to je kulturní krajina naše. A není to tedy jenom přírodní krajina, protože ty vinice terasovité zřídili lidé a to všechno kolem. Ale zase lidé, kteří u nás bydli, investovali do vinařství, do objektu a samozřejmě i důsledkem toho byla tady velká zaměstnanost, řemeslníci, kteří tady potřebovali všechno, tak nebo byly potřeba. Hodnota v mých očích by mohla být jenom exkluzivní přidaná hodnota, to znamená, my bychom se měli zaměřit na takové objekty nebo témata, kde... No, jak už jsem tady o tom mluvil, třeba o bydlení, čili nejenom dělat tedy 95krát nějaké muzeum Kočáru, ale měli bychom ty poklady, které u nás máme, využít, ptát se na to a vzhledem k času taky časově nabízet. To vy jste zmínil předtím právě na poptávku. Ptal jste se na to okno a... To je tady prezentace, co je možné udělat v dnešní době a my jsme třeba tady mohli nabídnout tuto virtuální návštěvu i pomocí videa, kde je možné nechat návštěvníky pochopit i stará místa a stará města a můžeme takto pomocí moderních technik nasimulovat i život dávných dob. Mm-hmm. Zeptal bych se možná na návaznosti na to, co jste říkal, co vlastně jako vás, jako řekněme laika nebo někoho z mimo akademickou sféru, vlastně zaujalo na kulturní dědictví a historii. Proč vlastně se tomu takhle věnujete? Je to nějaká osobní zkušenost dřívějška, nebo čistě zvědavost, nebo jaká je tam vaše motivace? Zmínil jsem, že u mě se to tak nějak sešlo na jedné straně komerční nutnost, když bych to tak řekl, prodáváte mi tedy něco o fotografii a tak dále, ale proč fotografuji? Tímto získám náhled do historie a vstup do historie a když se člověk zabývá s historií, tak je to potom sud bez dna. Já jsem předtím zmínil,
tady ta poutní cesta do Mariazell. Já jsem věděl, že v Mauternu tady máme kapli a že tady nocují poutníci vždycky cestou do Mariazell, to tam bylo doloženo, že po staletí to byla tradice, kdy tady nocovali poutníci. Nezávisle na tom jsem se dozvěděl o dřevěném mostu, o privilegiu Fridricha III. Dozvěděl jsem se o obchodě s benátským zbožím. Pro mě to bylo jenom masový provoz, žádná kvalita, ale ve skutečnosti to byla topografický pojem. A já jsem pochopil, že to pro mě získalo úplně jinou výpověď, když jsem do toho více nahlédl a když člověk potom na něco takového narazí, tak je zvědavý a potom to sleduje dále. Tak jsem třeba hledal, potom také jsem hledal římské cesty na středověké dopravní cesty a to všechno, to je prostě taková souvislost, když se to tak nějak dá dohromady a člověk se nikdy pořád nebo pořád se učí a když člověk takhle nahlédne do té historie, tak je do toho pak vtažen úplně. Takže tím, no s tím tématem je pro vás vlastně to město a jeho okolí, nebo nějaké konkrétní fenomény, jako třeba doprava nebo majetkové vztahy? Ich hab in v mých listinách jsem zmínil, to je ten seznam. A pro mě je to skvělý zážitek. Tento protokol byl napsaný v Kurentu nebo v jeho tyrolském písmu, nevím, jak se to označuje. Pro mě to bylo těžkočitelné, ale dokázala jsem to přečíst. A tam jsem byl jména, příjmení, povolání a také daně. A z těchto parametrů si člověk dokázal již udělat obrázek, jak to pokračovalo dál, nebo tady nacházím zase vždycky další věci. Tady třeba jsem se dozvěděl, že tady to byl dům vinaře nějakého Weinzirlo, to byl jako takový komický výraz. A to byl jakby pracovník kláštera. Všichni tedy pracovníci, kteří dělal kompletně všechno, ale proti tomu tento řádek byl pro mě i dokladem o tom, že macer, ano, ten tady byl takový, měl toto povolání a tím to potom vyvstaly pro mě spoustu dalších informací, se potom pro mě takhle ozřejmila k tehdejší situaci. Ty vaše zjištění potom nějakým způsobem publikujete nebo zapojujete se vlastně do odborné diskuze? Nebo je to čistě osobní koníček? Ich nehme an Fachdiskussionen. Tak účastním se odborných diskuzí a také vydávám určité omezené dokumentace, například o Dunajském mostu jsem něco napsal, nebo psal jsem, když jsme měli tady 100. výročí Wachau, a tady jsem psal takové zajímavé věci. Pro mě je to velkou výhodou, že tato témata se ke mně dostávají náhodou. A potom já se samozřejmě potom zjišťuji další informace a vyhodnocuji to a mám velké štěstí, že tato témata vznikaly relativně samostatně a já jsem takto mohl vlastně tyto témata propojit a zjistit i nové věci. Děkuju. Já bych tady s dovolením vyzval ještě naši poslouchající k nějakému dotazu. A pan Hanus? Ja, Herr Hatterpolz, ganz herzlichen Dank für. Pane Hatterpolzi, velmi děkuji za tento živý příspěvek a velmi zajímavý názorný příspěvek. Velmi si cením vaši spolupráci. Více než 10 let, to musím zmínit, že tenkrát jsme organizovali toto velké symposium. A to, kdy
se to týkalo celého údolí Wachau a musím zmínit na tomto místě, že pan Hadrbolec je skutečně velmi, velmi známým historikem s lokálním vztahem, s lokálním působením, který pátrá v archívech, zjišťuje obrovské množství informace a tyto informace také předává tisku, vychází to v různých spisech. Vy jste také tady popisovali vztah k Mountain Mostu, vy jste také organizoval tady akci společně s námi, s významnými osobnostmi a s experty z celé z zahraničí, kteří sem přišli. A tady se to i tímto směrem takto ubíralo a velmi mě těší, že tyto mosty v Mountain jsou zajištěné, co se týče jejich stavu. Jsou to velmi důležité přínosy a je důležité, když vidíme, že jak člověk se o to dokáže zasadit a dokáže spoustu věcí rozpohybovat. My jsme takhle se, třeba když jsme tady hovořili o mostu v Kamptál nebo ostatních mostech, pan Hadrbolec se ale dívá vždycky nejenom na významné osobnosti a na ty, kteří na významné politické osobnosti nebo vědce a podobně, ale on se dívá i na širokou veřejnost, která má o to zájem a to je také ve smyslu kulturního dědictví UNESCO a je to také věc, která dnes ještě tak nějak trochu zaostává. Tato je třeba kolega Strasser se vyzná v tomto směru nejlépe. Tady možná potom bych Petře i tebe požádal o doplnění. Kolega Strasser, ten se také účastní této akce, jak jsem si všimnul. A jak bylo řečeno, je důležité, aby komunita, společnost, protože to je to, co přispívá k dědictví, tak je důležité, aby společnost také na to patřičně reagovala a je důležité, aby to vnímala, aby ten vývoj směřoval k lokálnímu vnímání, aby probudil zájem i v širší veřejnosti a jak bylo řečeno, i takové osobnosti jako pan Hadrbolec mají neocenitelnou hodnotu pro společnost, pro naše dědictví a to, co on vytváří, ty obsahy, které tu práci, kterou si dělá s velkými rešeršemi a by mohl přispět k veřejné debatě, to přispívá k identifikaci společnosti s naším kulturou, s naším společným dědictvím. Jen tak je to možné a to je něco, co je potřeba ještě více etablovat, je potřeba ještě i v případě Mountain, toto je tady jeden případ, ale víceméně by to mělo být standardem něco takového. A jak bylo řečeno, já se připojuji naprosto k vašim slovům, že je potřeba se zabývat s objekty a by bylo možné o nich diskutovat. A jak bylo řečeno, otázka, možná bych tady ještě doplnil, jak tyto vědomosti, jak jsou důležité, je důležité provádět veřejnou diskuzi, třeba i dnes večer, když o tom se bavíme, tak i je potřeba vytvořit, je potřeba dát to k dispozici všechno širšímu publiku. A dále, jak bylo řečeno, i denní tisk, ten také musí, je potřeba, aby ten pochytil aktivitu pana Hadrbolce, jak bylo řečeno, pan Hadrbolec publikuje tady v tisku a myslím si, že i třeba tisk Baumpresse tady, já když se podívám tady prakticky naproti, my jsme tady sousedé přes Dunaj, když se podívám do Mountainu a i tam je... Je důležité, aby ten je potřeba vysvětlit tak, že tento monument je něco jedinečného. Je to jedinečná technologie, připomíná nám vývoj, který je typický pro tuto oblast. Čili
Toto je forma publikace, když k tomu najdeme i příslušné informace, veškerý popis, tak potom se člověk začne zajímat o to, jak fungovala společnost, jaké byly výrobní procesy, na jakém základě byla založena ekonomie, co charakterizovalo kulturu, jaké byly zvyky i religiozní tradice, náboženské tradice i v kulinářství. To všechno souvisí spolu. Takže prosím, vždycky je potřeba na objekt se dívat z těchto všech hledisek a z těchto všech souvislostí. A to je něco, co pan Hadrbolec, a tím tomu skládám velký kompliment, že on udržuje tyto každodenní vztahy a ukazuje tyto každodenní vztahy. A to, že zvládá to zprostředkovává dál, to je úžasné. A já si myslím, že my to všichni máme v hlavách. Víme, kolik jsme toho publikovali, jak často se co publikuje, kolik věcí se publikuje, ale jenom to samotné není důležité, ale my tuto přednášku budeme dokumentovat, budeme publikovat a tím přispějeme i dáme přínos tady k tomuto tématu, ale důležité také je dívat se, jakými aktivity, jaký mají účinek na činnost na okolí mimo publikace, které osloví i mnohem širší potom publikum, které potom přejdou k veřejným diskusím, k přednáškám, k akcím, a které potom vedou k prohlídkám a k odpovídajícím akcím, které se konají potom v místě a které formou návštěv potom zprostředkují a předají dál to dané kulturní dědictví. Já bych se ještě zeptal pana Hadrbolce na jednu věc, jak se zmiňoval o té české cestě do Mariazell a přespávání v tom Mautern. Možná, že i pro sekularizovanou společnost by bylo dobré tuto tradiční poutní trasu s tou zastávkou dostat i do českých médií, protože i mladá generace dneska jistým způsobem opakuje podobné cesty, i cyklistické trasy podél Dunaje, včetně toho místa římských legií, které dokonce tam vygenerovalo jednoho světce, svatý Severin. To by bylo dobré dostat i na naši stranu, myslím, do toho českého informačního prostoru. Smím na to odpovědět? Ano. Musím říct, že ten projekt zámek je pro mě vlastně takový několikastupňový projekt. Já jsem zmínil při mém výkladu tu jedinečnou situaci kolem mostu, stavby zámku a kolem té archeologie, ale k tomu mostu přibývá ještě něco dalšího výjimečného. Já jsem zmínil, že tento most má ještě cedule vlastně z pražské stavební firmy, která tam na tom spolupracovala. Takže máme tedy takového svědka té doby. 1995 se ta část jedna dělala, a teď máme 2021 a máme tam také ale dochované zprávy o životě našich, zprávy o našem živobytí v rámci monarchie, to se také dochovalo, jaké dimenze to mělo. A tyto teď neslyším originál. Jednoho dne za mnou přišla jedna dáma a říkala, já prodávám můj dům, můžete mě pomoci a tyto knihy odvést na deponii, na skládku. A pro historika to samozřejmě zase byla výzva pomoci té dámě a já jsem
naplnil dvakrát auto a pak jsem říkal, nevadí, když to neodvezu na skládku, ale když si to vezmu domů, samozřejmě neměla nic proti. No a co tam bylo mezi těmi knihami? Byly tam stenografické protokoly starosty ze Steinu. Bylo to z doby monarchie, byl na rakouském sněmu a také tam byli zástupci ze Slezska a z dalších částí monarchie. A to se vlastně najednou dostávám k této národy spojující monarchii, kde ze všech koutů monarchie se lidé scházeli a když to trošku řeknu salopně, tak tenkrát si prostě říkali, no a jak to děláš ty a jak je to u vás. A bylo to takhle vlastně krátká výměna názorů, zkušeností a to se dostáváme k tomu tématu, které jste vy zmínil. Historie je natolik napínavá a zajímavá a cenná, stojí za to ji dále sledovat. My všichni dobře víme, proč nám tají póly, my víme, proč nám tundra hoří, ale historie před našimi domy, kolem našich domů, se dostává stále více a více do pozadí. A to by pro mne samozřejmě jako člověka, který se tak zajímá třeba o historii a historii mostu a tak dále, by to byla skvělá myšlenka, abychom vlastně tento most, který se teď tady v té poslední fázi rekonstruoval, tak se podívat na jeho společnou historii a podívat se na ty vlastně firmy, které se na tom podílely a vytvořit zde ty vazby. To znamená například při filmování v zámecké kapli mě redaktorka říkala, že před krátkou dobou vlastně navštívila také nějaké krátké filmy v té oblasti a byla také v České republice, takže tam by také vlastně mohlo být to propojení, kde na jedné straně pro nás, bychom si zodpověděli tu otázku, odkud se všechny ty díly nebo ta práce bere, na jedné straně tedy z České republiky, anebo kam jsme my dodávali například materiál, železo, ocel. Takže to jsou takové objekty, které by to mohlo oživit a mohli bych vlastně se věnovat těm objektům, které možná nás nenapadnou jako první, ale jsou to objekty, které skrývají úžasnou společnou evropskou historii. Takže to by třeba byl takový můj návrh k tomu. Já bych měl také krátkou otázku k tomu mostu, protože já pocházím z Bratislavy a v Bratislavě máme podobný most, tak jako je most v Mauternu a ten také byl vlastně ve stejných letech, podobných letech postaven a koncem války byl ten most zničen, pak byl znovu postaven. Avšak v dnešní době už nám tam toho moc nezbylo z toho mostu. Byl tedy obnoven a celá ta ocelová konstrukce byla vyměněna v Bratislavě a zůstal nám tam snad jenom zůstaly dva pilíře v Dunaji, které jsou jakoby historicky památkově chráněné, ale ten zbytek vlastně je kompletně obnoven, jsou tam nové části. A jaký je váš dotaz? Dotaz, zda znáte ten most v Bratislavě, zda tam paralelně vidíte nějaké paralely. Já jsem si tímto tématem mostu zabýval dost rozsáhle a dělal jsem na to téma i výstavu na výročí 500 let existence Dunajského mostu, 50 let ocelového mostu a samozřejmě, že všechny ty mosty podél Dunaje a na Dunaji jsem sledoval. Byl jsem před 2 roky dokonce pozván do Regensburgu, když se opětovně otvíral kamenný most, takže jsou tady velké vazby a Bratislava samozřejmě, že by bylo napínavé toto téma mostu jednou tady vlastně propojit. Známe ta ničení mostu v rámci posledních válek,
A i zde je určitě napínavé se podívat na to vlastně, že ta výbava pro stavbu těch kamenných mostů, tak ty materiály a stroje částečně pocházely vlastně z Rumunska. Napínavé také třeba u těch pilířů, vy jste zmínil ty pilíře, tak pilíř u Mauternu, tak tam vlastně to má jádro. Jednou vlastně posunal, nemá to železné jádro a jednou posunal loď právě takový pilíř. A když se na to podíváte, na ty plánky, já jsem náhodou objevil plánky tohoto mostu, tak se tam zjistilo, že ty pilíře vlastně okolo se vyzdělo, masivní zdivo, a uvnitř je jenom takový vlastně plnící materiál. To znamená, je to docela labilní konstrukce, dalo by se říct, ale na druhé straně, tak jako ten váš most, tak i náš most vlastně byl řešen pro ten tehdejší provoz, koňské povozy a tak dále. A tenkrát prostě se zdaleka nepomýšlelo na ty dnešní vlastně zatížení vozidel a mostů. Děkuji vám, děkuji za odpověď. Ještě pan profesor Hanus měl nějaký dotaz před chvílí. Přesně tak, ano, děkuji, pane kolego. Já i ty darstellungen und danke für diesen... Děkuji za tento široký kontext, který jste nám prezentoval. Je to zcela ve smyslu našeho projektu obnovování společného kulturního dědictví. Děkuji, že jste to zmínil v tomto širším kontextu. Právě ta poutní tradice poutí z Brna počínaje až třeba právě do Mariazell, právě přes město Mautern. Tady je vidět, že ta společná historie se odvíjí přes hranice. A tehdy některé hranice neexistovaly a právě tím vytvořením hranice některé tradice určitým způsobem zastavily nebo omezily a později se zase obnovily. A já myslím, že právě tak důležité v tom našem projektu toto společné kulturní dědictví napříč hranicemi více zprostředkovat a více ho žít. Takže tak jako tady ve spojení s Mautern, naši milí přátelé v České republice vlastně se zase mohou možná lépe identifikovat s některými takovými podobnými objekty na české straně, kde je podobné ztracené dědictví nebo ztracené tradice, které by mohly zase společně objevovat i s rakouskou stranou a mohlo by se to propagovat na obou stranách. Takže myslím, že to je velice důležité. My také máme několik projektů, kde se momentálně tím zabýváme. Paní manažerka těchto projektů, paní architektka Hanuška, která se řídí tyto projekty přes hraniční, které se zabývají těmito tématy a vlastně zase jiným způsobem se tato témata řeší. Možná byste, paní kolegyně, něco také zmínila, něco o těchto projektech, které probíhají, když už vlastně se jste dnes připojena, tak bychom to měli dnes z první ruky. Co se týká našich přeshraničních projektů, dalších přeshraničních projektů mezi Rakouskem a Českou republikou, jedná se o tematická propojení a propojení památek, neboť příhraniční oblasti rakouské i české se vyvíjely za stejných kulturně historických podmínek. A nyní je to tak, že samozřejmě ta situace je taková, že máme dva různé státy. A v těchto projektech hledáme určitým způsobem cesty nebo strategie, jak bychom mohli tyto
památky a toto stavební kulturní dědictví. Tyto objekty a ta místa, ty lokality v obou zemích ještě lépe propagovat, jak bychom mohli jejich charakteristiky, které se často překrývají, jsou společné, jak bychom to mohli tematicky ještě lépe vlastně propojit a spojit. Děkujeme, paní kolegyně. Takže přesně jak říkala paní kolegyně, je důležité toto dědictví vlastně dát do kontextu na obou stranách hranice a také to vlastně je o identifikaci těch prvků, které jsou vlastně v Rakousku, kde je ale právě ten přeshraniční aspekt a to tedy řešit nejenom, toto vlastně řešit třeba i ve spojení se sudním ruchem, aby se neřeklo jenom, no pěkné to tady mají, ale aby také vlastně tady byl rozpoznatelný ten vztah k té historii pro turisty, pro návštěvníky, aby to vlastně bylo samozřejmě i v různých jazycích, ale aby to nebylo jenom o jazyku takovém, ale aby to v tom kontextu obsahovém vlastně poukázalo na tu společnou historii. A to pan Hadrbolec a toho také vyznačuje, vlastně má právě tento širší přístup, tento přístup s širším kontextem, právě jak bylo zmíněno v té souvislosti s mosty a nejenom s mostem Mauternu, ale on se zabývá právě i s těmi dalšími kontexty, vazbami, epochami, jaká technologie, v jaké době, k jakému účelu, za jaké politické situace to všechno vzniklo. Takže já myslím, že to je vždy velice významné tam vidět i tuto vazbu. A víme, že Mautern mezičase vlastně má dvojnásobně kulturní světové dědictví, je to kulturní krajina Vachou a pak je to Dunajský Limes. Takže to jsou dva vlastně body kulturního světového dědictví UNESCO, takže Mautern má toto opravdu, dalo by se říct, jako velký náskok vůči ostatním městům. A tady se také hodně podílel pan doktor Strasser na Dunajském Limesu v rámci toho nominačního procesu. Tam je také důležité rozpoznat, že je to vlastně součást tedy té římské říše a románský Limes a dunajský Limes byl vlastně rozšířením římské říše v té době a bylo také napínavé sledovat a vlastně znázornit to, že Mautern jako lokalita má vazbu na Carnuntum, na Xanten, na řadu dalších míst, měst v římské říši. Když vlastně pomyslíme na cesty a vazby, které sahají až do Afriky, do Asie, do Skotska, kde prostě byly tyto široké vazby. A zde vlastně to celé se dostává do kontextu jednoho celkového historického vlastně kontextu. Tady je velice důležité také se podívat na ty cesty ze starých kontinentů, kde se rychle pozná, aha, pozor, to je vlastně součást našeho společného kulturního dědictví. Samozřejmě, že se to všude přijímá trochu jinak, ale je to prostě společné kulturní dědictví, které prostě spojuje místa tisíc kilometrů od sebe vzdálená, kde existuje jistá historická funkční vazba a je pěkné, že tímto způsobem jsme to dnes mohli také prezentovat. A pokud smím ještě. Ano, prosím. K tomu tématu, které zmínil doktor Hanus, tak já pro sebe jsem měl takový jeden skvělý zážitek.
železniční most byl poškozen lodí a pak tady přijeli lidé, inženýři z Technické univerzity, mladí lidé, lidé ze stavební firmy, která staví mosty, nejrůznější profese a divili se té délce a té velikosti tohoto mostu, neboť ten most pro nás dnes vlastně je spojením z železnice Kamtal do Sankt Pöltenu. Má to podřazený význam, ale přesto to bylo tak masivní. A já jsem mohl na základě mých podkladů těmto lidem vysvětlit, proč vlastně tento most byl postaven jako železniční most tak masivně, neboť tento most v rámci monarchie byl plánován z českých krajů jako spoj do rakouského přístavu v Triest. Takže pak to pochopili tedy. To znamená, když to člověk dá do této souvislosti a podívá se na tyto historické souvislosti a tak jak to funguje i v současné době, kdy musíme mladým lidem často vysvětlovat ten kontext, proč vlastně některé věci vznikly tak, jak vznikly. Díky moc. Já se teda zeptám ještě, jestli budeme mít nějaký možná závěrečný dotaz k dnešnímu setkání. Pokud ne, tak bych asi poděkoval panu Hadrbolcovi a možná bych ho poprosil o nějaké závěrečné slova. Vy jste zmiňoval celou škálu témat, kterými se zabýváte, od vlastně popularizace, hledání nových konceptů, zkoumání lokální historie a její představování novým generacím a návštěvníkům. Tak kdybyste měl nějaké takové poselství do budoucna, co teda považujete ze svých zkušeností vlastně za klíčovou oblast z hlediska kulturního dědictví, co je potřeba následujícím generacím sdělit, aby dokázali to, co tu máme z minula, správně ocenit. Pan doktor Hanus to již trochu zmínil. Já jsem prakticky všude prezentní. Má to svůj důvod. Já jsem předtím vlastně byl takový hodně skromný. Nikdy jsem se netlačil do popředí. Dělal jsem samozřejmě mou práci a hotovo. Ale v této souvislosti kulturní historie je to špatný přístup. Nebo je totiž tolik lidí, kteří hledají odpovědi na otázky, s kterými se setkávají a často neví, na koho se mají obrátit, komu je mají položit. A pan profesor doktor Google ví všechno, ale v mezičase také přicházíme na to, že když to třikrát za sebou zkontrolujeme, tak to někdy sedí a někdy ne. A pak jsou takové ty věci, které jsem já tady zmínil, že víme, co se děje v Antarktidě a tedy, ale co se děje před dveřmi, to někdy pořádně nevíme. A pro mne jsou to takové klíčové zážitky, jako minulý týden například, když přišel jeden mladý muž a říkal, prosím tě, můžeš mě pomoci, já hledám ten a ten obchod v té a té ulici. A já jsem se díval do archivu a pak jsem zjistil, že našel jsem jeden snímek, dokonce z jednoho procesí a tím jsme identifikovali vlastně tento obchod starý, který on hledal. To jsem tomu mladému člověku dal a co se stalo? On řekl, to byl můj dědeček a to byla teta, a tady na tom obrázku to byl ten příbuzný a najednou jsme měli prostě úžasné téma. Takže téma, které předtím vlastně vůbec nebylo k řešení, jsme najednou zjistili nová témata každý z té vlastní historie. A to je vlastně jádro té mé činnosti. Nesmíme tyto věci zapomínat a nesmíme prostě přestat se tomu věnovat. Ta legendární babička se svým vnukem na klíně, která říkala, proč, kdo, s kým, co dělal, ta už není. A
něco takového prostě se v historických podkladech málo kdy najde. Takže pojďme využívat naši lokální historii, zabývejme se jí a předávejme to dále. Zažijeme tolik úžasných historických témat, která nám budou ostatní možná i závidět. Moc krát děkuju. To byly velmi pěkné slova na závěr, bych řekl. Já bych teda chtěl poděkovat všem zúčastněným, našemu milému hostu panu Haderbalcovi, překladatelům a vůbec všem, kdo se zapojili do diskuze. A chtěl bych vás ještě pozvat na naše poslední setkání, které bude tento čtvrtek opět v 6 hodin večer s tématem obnova krajiny v česko-rakouském pohraničí. Takže děkuji pěkně, pěkný večer a budu se těšit na viděnou ve čtvrtek. Naschledanou. Naschledanou. Herzlichen Dank. Bis demnächst. Danke. Naschledanou.